Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u rozhovoru s Lucí Hruškovou, studentkou prvního ročníku oboru kybernetická bezpečnost na Smíchovské střední průmyslové škole a gymnáziu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste si vybrala kybernetickou bezpečnost. Vy už se tím zabýváte déle? Zabývám se tím zhruba od roku 2016, od 6. třídy. A to jsem poprvé začala tak nějak pracovat s Linuxem a zaujalo mě to. A říkala jsem si, že bych to chtěla dělat dále a přišla jsem vlastně na tuhle školu, že se tady otvírá nový pilotní obor. A zaujalo mě to hned od začátku v podstatě. A to je jenom takové nutkání, nebo už ve vaší rodině nějaká tradice, že se tento problematice někdo věnuje a byla jste inspirována? A to spíše ne, rodiče nic takového nedělají. Je to váš vlastní jako koníček, jo? Mm-hmm. A jaký byl ten impuls, jestli se můžu zeptat, že jste jenom tím, že jste se začal zabývat tím Linuxem, a pak jste začal se zabývat taky tím, jak zabezpečit ty programy, jo? Nebo... Ano, vlastně, jak se také do těch programů dostávat a do toho operačního systému. Je to vlastně celá škála té problematiky, že člověk se může zabývat opravdu jako velkým množstvím věcí, od webových aplikací po operační systémy, ať už jejich tvorbu, či to zabezpečení právě. Tak to, co samozřejmě jste si musela všechno nastudovat sama, protože těžko asi jste toto probírali na základní škole. Z jakých materiálů studujete tyto věci? Z internetu, co je různě kde napsáno a člověk si potom vybere ty dobré zdroje. A ty věci asi budou v angličtině, ne? Nebo... Mm-hmm, v angličtině. Ta vám nedělá problémy? Ne, já mám ten Cambridge certifikát na úroveň C1, takže to je bez problémů. A ten jste si udělala v rámci základní školy, nebo to byla také iniciativa osobní? Ne, to jsem si dělala v rámci základní školy. Byla to jazyková škola, takže nám to poté... Ten úspěšný pokus o certifikát proplatila městská část Prahy 6. Takže to je jako docela dobrý do budoucna, protože ty materiály asi budou především právě v angličtině. Že? Je rozdíl mezi tou angličtinou, která je vlastně pro běžnou komunikaci, a tou technickou angličtinou, nebo? Rozdíl tam určitě je. Ta technická vyžaduje víc specifických pojmů, ale rozhodně pokud člověk umí anglicky pro běžnou konverzaci, tak se dokáže naučit i tu technickou angličtinu. Vy jste teď v prvním ročníku a už jste se zapojila tady na Smíchovské střední průmyslové škole do soutěže, která je celorepubliková. Je to soutěž vlastně středoškolská v kybernetické bezpečnosti. Mm-hmm. A teď v druhém kole jste skončila 11. a postoupila jste mezi těch 30 do finále národního. Mm-hmm. To je docela úspěch, ne? V prvním ročníku v celé republice tam bylo několik tisíc na začátku. V druhém kole 500 a vy jste 11. No, jak si to ceníte? Řekla bych, že je to docela velký úspěch. Ani jsem nečekala, že to dopadne takhle dobře. Takže teď vás čeká někdy v květnu národní finále. Mm-hmm. Pokusíte se zabojovat o tu reprezentační tým. Tam je, no. Ten je asi 6 středoškoláků se tam dostane. Tak. Bylo by to pěkné, ale zase nevím, jak to dopadne. Je tam určitá zkušenost právě třeba v té spolupráci, protože tam pak už, když se tvoří tým, tak tam už musí ty lidé spolupracovat. Tam to možná bude trošku ještě vám chybět nějaké ty, nebo jste zvyklá pracovat v týmu někdy? My jsme, jak tady byly ty CTF soutěže v Polygonu, tak jsme si docela zvykli na svůj tým a šlo to bez problémů. To je v rámci tady výuky na v tom oboru. Volnočasové aktivity, co tu byly? Jo, to byly soutěže, které jste se zúčastnili. Můžete k ním něco říct ještě? Tak třeba ta Dark CTF, co jsme dělali, což je soutěž Conquer the Flag. V podstatě hledáte vlajku ukrytou v nějakém programu a tu získáte, když najdete zranitelnost nebo když něčím jiným odhalíte právě toto. A byly to soutěže, teda jedna byla přes noc i, že se tady spalo, no moc se nespalo, ale bylo to velice dobré, jakoby na tu spolupráci i a seznámit se spolužáky z větších ročníků. Já vím, že taky týmy, pokud vím, byly velmi úspěšné, že tam bylo asi 800 týmů z celého světa a ty týmy tady ze školy se pohybovaly někde mezi první stovce, že jo? Myslím, nějak 91. jsme byli.
Takže to taky gratuluju. Vy se taky ještě zabýváte tím, že jste tady navrhla vyučujícím, že jim pomůžete připravit skripta pro Linux. Ten Linux je vaše srdeční záležitost? Řekla bych to tak, je to jakoby dlouhodobý koníček a říkala jsem si právě při té výuce, že by to chtělo ještě pár věcí jako dopodrobna vyloženě popsat a myslím, že se to podařilo docela dobře. Takže vy vlastně pomůžete s tvorbou vlastně výukových materiálů pro své spolužáky. Zároveň taky jste nabídla spolupráci při přípravě otázek na test pro přijímačky z kybernetické bezpečnosti. Je tak? Takže vaše aktivity jsou velmi široké. Ještě máte nějaké koníčky k tomu, nebo už vás kybernetická bezpečnost a Linux zcela vyčerpává? Tak samozřejmě mimo tu kybernetiku ještě ve volném čase ráda třeba šiju nebo peču. A pak už mi čas na nic jiného nezbývá v podstatě. A můžu se zeptat, co šijete a co pečete? Jestli to není tajné? Není to tajné. Třeba tyhle šaty jsem si ušila a peču ráda už o bábovek, po nějaké masové koláče. Takže to takový koníček. Vy jste to už naznačila, ale stejně ještě se zeptám, protože se taky bavíme teď o přijímačkách na střední školy, tady v rámci školy Bragenzis, tak proč jste si vybrala Smíchovskou průmyslovku a teď gymnázium? Tak zaujala mě hlavně ta prezentace školy a množství příležitostí, které tady nabízíte, ať už od odborných učeben, které jsou velice kvalitní, a i další aktivity. Ten obor pilotní, kybernetická bezpečnost, který tam dělá a do kterého chodíte, splňuje to vaše očekávání, nebo jak se na to tváříte? Myslím, že moje očekávání naprosto splnil a je tu velice dobrý kolektiv. I s učiteli se vyjdeme vstříct. Ovšem, vy jste se s nimi zase tak moc neviděli, že? Vy jste se viděli na poznávacím kempu, pak jste se viděli asi měsíc ve škole a pak už jste se neviděli. No, bohužel je to takhle, ale co jsme se viděli, tak musím říct, že jako rozumíme si všichni, myslím. Jaký je tam teď, když se to řekneme, že pro ty první ročníky, který se zase tolik nepoznali za ten měsíc, existuje tam už nějaká spolupráce mezi vámi, třeba jestli pomáháte, že jste navázali ty kontakty přes ty sociální sítě, pomáhá vám to? Určitě spolupracujeme třeba přes platformu Discord a pomáháme si třeba s tou kybernetikou nebo s programováním, že ty, co jsou už zkušenější, tak pomáhají naopak těm, kteří jsou do toho úplně noví. Vy používáte také ještě, já nevím, jestli už vy v prvním ročníku, ten systém, co vyvinuli vaši učitelé, využíváte ho už taky? A měli jsme na něm zatím jednu úlohu. Protože to už je pak vlastně pro určitý, když už máte nějaké základy, tak vlastně se tam tvoří nějaké ty scénáře, které, kdy vlastně čelíte nebo řešíte nějaký úkol, který je tam vymyslen, nějaká atak, útok nebo něco takového. Co si myslíte, je to zajímavé tohle? Z té jedné úlohy, co jsme měli, tak to byla zatím taková základní. A co jsem slyšela od vyšších ročníků, tak určitě jsou tam dobré scénáře a těším se, až ho budeme moct využívat plně ten systém. Tam je jedna z věcí, která je velmi dobrá, že vlastně ty scénáře nejsou uzavřené, protože vy můžete ty scénáře třeba dělat taky. Uvažovala se třeba někdy o tom, že byste do budoucna se zabývala tím, že byste vytvářela scénáře? Uvažovala jsem o tom, ale zatím mě moc nenapadá, co bych tam vytvořila. No, tak ono to bude asi časem, že jo. Já se ještě zeptám, když budete teď se připravovat na tu soutěž, bude nějaká speciální, budete tomu věnovat nějakou speciální přípravu, nebo jak očekáváte, že se popasujete s tím, že budete soutěžit s nejlepšími hackery České republiky? No, připravovat se určitě budu. Zase nějakými materiály z internetu ohledně těch témat, která jsou připravená pro třetí kolo soutěže. Toto národní finále, které bude v květnu Mladé Boleslavi. A máte ještě, teď jste se nějakým způsobem i nabídla, že byste pomohla organizovat nebo
propagovat to mistrovství Evropy v kybernetické bezpečnosti, které bude v České republice na podzim. Co by vás lákalo třeba dělat? No, říkala jsem si, že jak celé to vysílání v září poté bude v angličtině, takže ohledně toho bych něco mohla udělat, nějak tam se účastnit a jinak co se nabídne. Já samozřejmě vám gratuluji k tomu úspěchu, zároveň vám přeji, abyste ho ještě třeba i vylepšila v tom národním finále a samozřejmě, aby vám ten elán a to nadšení pro ten obor vydržel a dostala jste v tom úspěchy. Takže vám a zároveň vám moc děkuji za dnešní rozhovor. Děkuji mnohokrát.